Jsme rádi, že jsme teda vyhráli, lebo věděli jsme, že nás čeká velmi těžké utkání, a utkání o 6 bodů. Celé týden jsme měli problémy s onemocněním, se zraněními, takže jsme se snažili nějak tu sestavu
dát dohromady, tak aby jsme se na tu Nitru připravili co nejlépe. No, já si myslím, že to aj ten začátek k tomu tak naznačoval, že to bylo nervózní z naší strany. Z toho pramenila i ta penalta, která byla. A já si myslím, že to možná, že to byl ten taký velký klíč k tomu, že jsme dneska to vítězství uhrali až do konce. Dali jsme dva pěkné góly hlavou. Já se musím říct, že na druhé straně Nitra si druhý poločas vytvořila velmi, velmi dobré šance. A já si myslím osobně, že nebyt Pala Penksu bráně, myslím, že ten výsledek možná, že by byl trošku jiný. Tak výsledok je pre nás veľmi nespravodlivý, ale šport prináša aj takéto dni a my sme veľmi z toho smutní a vypracovali sme si množstvo šancí a také šance musíme premeniť a dnes my sme sa tešili, je to šport a nám dnes ukázal smutnú stránku.